tabuloj. Můžeme tabuli odhalit. Jestli jste se zakoukali, zveme vás do klubovny na malinké pohoštění. Já, jak jsem řekl, jestli dovolíš, když je tu tolik lidí, tak bych chtěl ještě udělat jedno oznámení, které je sice trochu z jiného soudku, ale je také z toho soudku esperantského. Tento víkend se konal sjezd Českého esperantského svazu. Přijal mnoho zajímavých usnesení, máme nové vedení svazu, ale jmenoval také 5 nových honoraj membroj do čestných členů Českého esperantského svazu. Mezi těmito 5 jsou dokonce 3, kteří jsou tady ve Skokovech. Sice jeden přijede až večer, ale abyste věděli a mohli blahopřát, tak 2 z nich tam byli přítomni. Je to Margit Turková a je to Viktor Dvořák. Ale jeden z těch 5 tam přítomen nebyl a diplom nedostal. Takže já vám tady představuji novou čestnou členku Českého esperantského svazu Jindřišku Drahotovou. Tímto jí blahopřeji a předávám.